inženýr Jan Juchelka, generální ředitel a předseda představenstva, Komerční banka AS. Krédo: Don't be afraid to fail, be afraid not to try. Do čela Komerční banky nastoupil v roce 2017 jako vůbec první Čech od její privatizace do rukou francouzské Société Générale. Po nástupu do pozice CEO vytvořil a poté úspěšně spustil transformační program KB Change, který je inspirací pro celou skupinu SG. V Komerční bance prošel řadu ředitelských pozic zaměřených na korporátní a investiční bankovnictví.